Takže zdarec, 62. díl Crafting Worlding, a budeme pokračovat v designu našeho vstupu, případně podlahy, už skladiště teda, ne toho skladiště pro itemy, které jsou nestakovatelné, ano, ale opravdová podlaha toho skladiště bude opravdu tady vysoko, tady, protože bude vstup tady z toho domečku, jo, to je podlaha, to už jsme pod zemí, ano, tady vlastně, takže to je vlastně podlaha, každopádně není to úplně podlaha, jakoby skladiště, protože tamhle jsou nestakovatelné předměty, a tady si teda uděláme, já jsem to tady trošku přivykopal už, a je to chvíle, co jsme vlastně skončili v minulém díle, takže tady bych to vyložil, tady bych udělal takovou nějakou mozaiku. Ale teď nevím, jakýho dřeva má být, aby mi to sedělo, jo. Já bych nejspíš asi udělal to, že protože tady budu mít tady bych chtěl udělat asi schody, jo. Takhle dokola. To se mi docela líbilo. Já jsem si to chviličku zkoušel. Vypadalo to docela zajímavě. Takže takhle bych chtěl udělat schody. Tak. Takže asi budem takhle stavět. Nevím, jestli nejsem moc. Asi jsem hodně už. Tady už asi ne. Tady už asi ne. Takhle ne. Už jsem moc. Takhle. Takhle. Takhle, takhle. Takhle hezky. Aby se nám to hezky zahlo. Tady a tady. Tam už jsem si to nevykopal. A to nevadí. No. Tak. Teďka. Tady nahoru budeme muset dát taky schody, nebo ne? Každopádně už jsme tady, tak tady můžeme dát normálně prkna. Takhle. Takhle. Tady bych to taky vyplnil. A na to bych dal takhle tohle. Jo. Ještě. Tak. A teď už bych to odlišil barvou. A tady bych dal schody a dal bych tady schody tyhle ty dubové. Budeme muset natěžit někde dubový dřevo. Zasadit si dubový ten. No. Tady bych dal půl bloky, takhle. Bych to střídal. A tady bych dal celý duby. To by mohlo být. Tak. S tím, že tady bych dal takhle schody. Ať to vypadá zajímavě. Kaš. Ne, dva, schod. Tady by měly být taky. Dva. Takže tady by místo tohohle toho si myslím, tady mám i světlý dřevo. Takže tady by se hodilo světlý. A nejspíš asi ty schody. Tak. Tam zkusíme dát světlý schody. No a. Tady vlastně schody být nemusí, tady můžu mít normálně celý blok. Takhle. A tady bych dal teda tyhle bych tady dal. Takhle. Ukaž, jak to vypadá. Každopádně tady nevidím, tady to budu muset ještě vyřešit nějakou mozaikou. Takže bych to tady řešil asi tímhle způsobem. Jsem si vypnul internet, ale to nevadí. Takhle. Tady bych zkusil tu mozaiku. Ať to nemáme úplně jednolitý. Tak, možná šlo. No a tady by měla být mozaika. Tady by měla být mozaika. Takhle. Normálně na střídačku. Takže by měla být takhle. Tak. Tady by měla být tohleta. To by možná šlo. Tak. To by možná šlo. No by možná i to skladiště mohlo být mozaikově. Ale to se ještě upraví. Každopádně tady jsem si přesunul krachťáček dolů už, takže si ho můžu tady hezky takhle pořídit, tyhlety a tyhlety, jak budu potřebovat daleko víc. Tak. A teď, tady bych teda chtěl pokračovat asi v té mozaice. Takže takhle budeme pokračovat v mozaice. Potřebujeme aspoň 2 bloky, no. Tady zase půjdeme dolů, takže to zase bude náročný. Vymyslet schodiště nějaký dolů. Ještě podle mý představy, jakou bych chtěl já. Ale... Každopádně... To budu muset být asi něco jako zábradlí nebo něco, že tady stejně budu muset ještě nějaký prostor vzniknout. Ještě aspoň 2 blokovej. No a otázkou je, jak už jsme daleko. A kolik těch bloků zbývá, my jsme vlastně tady. A když tady udělám ještě 2 bloky, tak mi tady vlastně zbyde už jenom 2 bloky. Jakoby na díru dolů. Což na design není vůbec hezký. Takže to se mně vůbec nelíbí. Každopádně tady prostor být musí, jo. Tady prostor být musí. No a další poschodí teda budeme muset asi udělat širší, no. Takže ne 8, ale 16. Přemýšlím, že to ještě rozšířím. Jo. I když teda pravděpodobně mi to bude hodně zasahovat už do farem, případně do té vesnice, jo. Takže jsem to vlastně podcenil. A vůbec jsem si neuvědomil, že na můj design, který já budu chtít vytvořit, mi to vlastně nebude stačit, jo. Takže... Tady bych mohl nechat takhle. Ten krafťák určitě tam nechám. Se mi tu hodí. No a tohle si nemyslím, že by vypadalo až tak špatně. To by docela šlo. Pardon, a možná by to mohlo pokračovat mozaikou a s tím schodištěm. Takže to vyzkoušíme. A nevypadá to vůbec zle. Vychází to teda do dubu zrovna. Ale to není vůbec zlý. Jak tenhle ten. Tak tady. Tady to taky vychází do dubu. Tady taky. No ale Naštěstí se to teda propojuje, takže je mu jedno, že je to dřevo, ale je to dobré. Mít ještě budem dubový, už dub nemáme, jo, už dub nemáme, takže tady už nic neuděláme, ale máme ještě dva dubové schody, takže vybouchneme ještě tenhleten. Já si myslím, že tou mozaikou by to mohlo jít, že by to bylo docela zajímavý. Uvidíme, jak to bude vypadat jako v celku potom, ale nemyslím si, že by to vypadalo špatně. Vypadá to docela zajímavě. Jo, takže tady budeme pokračovat v té mozaice. Určitě. Jestli ještě máme nějaký dub. Už asi ne. Máme 4. Poslední. Takže si rozděláme. Tady si určitě dáme dub. Tady taky. Tady budeme potřebovat jenom jednu dubovou tu, takže to nám nevadí. Tady teda budeme potřebovat 2 ty, možná by to chtělo vyměnit, ale nemyslím si, že to vypadá špatně. Nechal bych to tak v té mozaice. Takhle. S tím, že tady to vyměníme za schody. Ty ještě máme. Březovýho dřeva máme přece jenom víc. Takže to nevypadá vůbec špatně. No, pak aspoň mně se to docela líbí. Takže případně napište do komentářů, jak se to líbí vám. Ale určitě si nechám od vás poradit, jak byste to třeba změnili. Ale mně to nepřipadá tak hrozný. Naopak si myslím, že by se to mohlo líbit i vám, jo. Podívejte, jo, takhle prostě mozaika. Jo, přijdete, jdete, jo, máte mozaikovou podlahu, krásná. Myslím si, že to nebude škaredý. Proč to dělám opatro níž? Tady, za prvé je to za slabo, že se mi tady nic nespoune. I když tady bude tma, tak by se tady nic spounout nemělo. Vydržte vteřinku. Jo, zavřeme. Tak. A za druhé, díky té výšce, já jsem vlastně na úrovni té truhly, takže na tu truhlu můžu to lépe kliknout, jo. Když si to vezmete, já jsem tady 3. Jo, krásně si kliknu na truhlu, vidím, jo. A tady tohle vlastně ani možná nebude muset být tady z toho dřeva, ale bude se to muset komponovat do toho březového. Možná se to tady bude prolínat s tím sekvojovým, jo, spíš. Ještě to prozkoumám, jak by to vypadalo s tím sekvojovým dřevem, protože toho máme dost, kdežto toho dubového máme málo a i to blbě kope. Ale uvidíme, takže jsme se vyspali. No a to je teda k designu toho schodiště tady toho bočního. Takže já bych tohle dnešní video asi ukončil s tím, že pokud se vám líbilo, dejte odběr nebo like. No ale ještě máme jeden úkol, který bych si chtěl splnit. Takže bych si to tady uložil, ty dřevěné věci. S dovolením. Tak. A budu potřebovat nějaký redstone. A ten bych měl případně najít. No a chtěl bych zaběhnout na náš ostrov odběratelů a poděkovat všem 116 odběratelům za to, že jsou se mnou. Moc si toho vážím. A uvést na pravou míru číslo ne 109, ale 116. Ano. Takže náš ostrov odběratelů je zatím tady. Pokud jste noví, neviděli jste tady mosteček, tak se můžeme proběhnout po mostečku. Ona i ta kombinace s tím sekvojovým dřevem není špatná, tak uvidíme. Takže ne 109, ale 116, tak toto bude jednoduchý tady. Tady si odkopneme tyhle dva bloky. Redstoneový nahoře. A dáme si je dolů. A měla by nám vzniknout čestka. Teď jsme samozřejmě na opačné straně. No a tady uděláme jedničku, to znamená, že odkopneme tady tyhle dva bloky. A následně i ještě bychom potřebovali mít jeden, tak. Tyhle dva bloky nahoře. Ty by tam taky být neměli, tak potřebujeme ještě jeden. Nevím, kam nám utek. No a samozřejmě celou tuhle řadu musíme odkopnout, jo. Tak nám přestane svítit. No a akorát si tady přidáme jeden blok. Sem. Jeden blok bych potřeboval přidat nahoru. Tak tady určitě se nedostanu. Tady mám bývalou pokusnou farmu, která se nám nepovedla. Každopádně to je málo 3. Takže já se tady vystavím na tom dřevě, který docela lehce odkopu. Tak. Tak. Tady si přidám blok. No ale stejně nemám dvě redstoneové lampy, takže se budu muset podívat, jestli nemám tady v truhle. A já pevně doufám, že ano. Že tam aspoň ještě dvě redstoneové lampy budou. A ne, nejsou. Ani v Ender chestě, ani v Ender chestě. Takže to vyřeším provizorně. S tím, že si půjčím tyhle dvě redstoneové lampy. Ale musím je vykopat si tečem samozřejmě, radši. Nevím, jestli se mi nerozpadnou. Tak. Mám dvě. A jednu dám sem. No a jednu dám sem. Tak, už se mi tam vleze. Tak, máme 116 provizorní. Doufám, že to nebude nedlouho. Ale naopak to brzo budu moct předělat. Třeba na 130. Takže se zaběhneme podívat jenom, jak to vypadá trošku z dálky. Jestli to vypadá aspoň solidně. Ale jo, vypadá to... Pardon, omlouvám se. Vypadá to jako 116, takže možná bychom mohli ještě dosvítit jedno světýlko dole u té šestky, ale aspoň jsou ty čísla stejné. A zatím tam máme ruční. Moc vám děkuju, moc si toho vážím. Jste furt super fanoušci. Pokud se vám video líbilo, dejte like, případně odběr. Já se s váma rozloučím a uvidíme se u dalšího dílu, kde již třeba budeme řešit design té úplně vrchní podlahy, jak by měla vypadat a jak by mělo schodiště směřovat z našeho domu, kde máme truhly, který se budeme samozřejmě snažit, co nejdřív přestěhovat právě tady do toho skladiště. A já se na vás budu těšit zase v dalším díle. Takže zdarec a mějte se krásně.